A tohle, přátelé, je GoPro systém high class, na motherfucker. Na píču. Ale drží to tam. Na trip. Na tripu. Na tripu jsou. Tady frajer, jo, pozor, já vám chci něco ukázat, jo. Tady je značka, že tady smí parkovat jenom motorky, jo. Tady parkují dvě motorky a tady parkuje nějaký čurák v Hyundai. Martine, povíš nám, kam jedeme? My teď jedeme. Kam jedeme? No teď jedeme. Takže ještě jednou kat. Do Mělníka. No, kat. Martine, kam teď jedeme? Do Mělníka. A potom? Do Ukrajiny. Já už točím. Ahoj, vyrážíme. Dobrý den. Budeš taky na videu, Martine. Tak jo, já se potím jako prase. Potím se jako prase. A smrdím ještě hůř, vole. Dobrý den. Jsme slušně vychovaný. Kámo, řekni mi, jak takovýhle... Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si spletl barvičky. Víš, že jsem na červenou? Šura. Já viděl zelenou, ale to byla dole, ale. To je kretem. Už mohl být mrtvej. Ano, tohle je červená, Martine. Martine, tohle je červená. Zmrzlina? Ale jako, začínám z tebe být strach, jako. To je normálně zabiják. Budeš tankovat? Do prdele, ty máš všude kámoše, ty vole! Takže podávám hlášení. Jsme v Řevničově na benzínce. Marty se šel vysrat, což se dalo očekávat. A jedeme do Liběchova. Do Liběchova. Ahoj, jmenuji se Martin a pocházím z Chebu. Zachraňte mě! Čau. Já vím, vole. Taky tam jedem, vole. Protože ti to tady kolega vyprášil, vole. Pojďme to říct sem. Chlapče rozmilý. Vůbec, vole, pojď.
on si to chce užít, vole, on takhle dneska nejel vůbec, vole. Čekáme na frontu jako hovado.